Takže, ahoj lidi. Já jsem si postavil takovouhle vlašťovku. A jdeme ji zkusit hodit z okna. Vidíte, že je otevření. Koukejte. Ty kráso. Ona mi odletěla. Ona letí normálně na cizí pozemek. Tamhle skončila, tamhle někde. Tamhle. Vidíte? A ještě jsem si postavil takovouhle vlašťovku a nevím, jestli poletí, tak tu hodíme tudy. No. Ukázkově neletí. No, tamhle. Já mám ještě dvě a jakou z nich hodíme? Tahle brutálně možná lítá a tahle lítá hodně dobře. Tak asi tuhle, protože tuhle mám úplně novou. Tak zkusíme. To už neuvidíte. Tak GG, ale dobře. Lidi a naposled tady bude lítat dobře. Koukejte. Má šípka. Čau.